Česká televize rozšiřuje regionální zpravodajství. Od 3. dubna spouštíme dva nové pořady Událostí v regionech. Teď už i ze severu a východu a jihu a západu Čech. Celkem si tak zprávy z regionů naladíte v 5 pořadech. Jejich tváře už znáte. Jsou totiž v pravý čas na těch správných místech. A teď jsou vám ještě blíž. Když je práce zábavou, kolegové, můžeme? S kamerou na tepu doby. Renata Myslíková a předávám slovo do studia. Nové události v regionech. Zprávy z míst, kde žijete.